Takže čau lidi, já vás vítám u našeho prvního let's play z hry Minecraft. Je to už další díl, je to další video, co jsem natočil. Je to z naší série Minecraftový 1.8. Tak já doufám, že se nám to bude líbit a nebudu zdržovat. Takže, já jsem si, aby se mi spala bonus 6. 2 miliony dřeva, super. Takže, takové, jo, super. Tak jo, jdeme. Okay. Tak, vůbec si tuším toho, kam půjdem. Já nevím to, kam bychom mohli jít, jo. Tady si uděláme asi krafťák a tady bychom to... Jo, je to dobrý. Uděláme si crafting table. Pardon, že tohle jsem trošku nastělil. Takže, crafting table určitě je dobrý nápad. Takže uděláme si nějaký krumpáč zatím. Šup, šup, šup. Teď se natěžíme nějak cobblestone. Co cobblestone? Je super. Takže tak. A my hnedka budeme potřebovat raz, dva. Protože my budeme hnedka potřebovat jeho další, což je super. Není to až tak úplně super, ale budeme potřebovat další, protože budeme pro nějaký jídlo ještě, protože vůbec nemám něco jíst. Tak. Ne, já nepotřebuji krobáče, já potřebuji krobáč, tak. Tak si vemem. Já doufám, že mě dobře slyšíte, protože nemluvím tak hrozně nahlas. Takže. U minulého videa jsem koukal, že jste dali nějaké schladnutí. Natáčím to asi 6 hodin potom. Jo, kdybyste něco dali slyšet, tak to je právě můj pes. Já se musíme hlídat ale čas asi, jo, takže nic příjemného, ale nevím, tady to teda můžu hlídat. A my potřebujeme nějaké jídlo. Já natočím prostě takhle jeden díl, to jo, a si za kamerou to budu těžit, nebo co budu dělat. Takhle to není až tak hrozně zábavně, ale někoho to takhle baví třeba. Mě taky teda vždycky bavilo, když jsem koukala na nějaké let's play. A hop, nezláme si jen hned. Já jsem to docela všechno dělal. Jo, nevím vůbec, docela jsem nedolavila. Mám mimochodem Minecraft 1.8, to už jsem asi změnila, takže můžu vám, takže než jsou vlci, do těch nebudu zatím práskat. Co jo? Je tady ten Andesir, jasný, jo, to jsou tady ty. Ale potřebujeme někde jít. Jump, to já nevím, půjdem to. Ty bláho. Musím určitě někde si dneska zabydlet, já si když tak potom někam půjdu za kamerou. Který zase 2 hodiny nelozím, to jo. Jo, tady je písek. Au. Dobrý. Naštěstí je tady, naštěstí jsme ještě přežili. Jinak mimochodem psali jste mě, aby jsem ještě točil, ještě s někým psali na Facebook. Takže já nedokážu mluvit na vás i komentovat toho. Dokážu mluvit na vás a povídat se s lidmi, protože já to budu komentovat vás. Nebo budu to a to je pro mě docela obtížné, takže radši ne, budu někým točit jenom takhle sám. Ale to je lepší, já nevím, ale pro mě je to teda takhle lepší. Ještě uvidím, určitě, možná, že bychom to s někým mohl zkusit, že jste mohli vidět, že jsem natáčel na tom serveru Game Team. Tam, že bych se mohl ještě s někým natáčet, ale jsem je takový obtížný, že já bych se musel si založit Skype, já ho totiž ještě nemám, já bych jsem založit přes Messenger, což je služba teda na telefonu, kdo by nevěděl. Ale sem bychom mohli zkusit skočit, máme jen dřevo. Jo, ale je tady jídlo, což je super. Mluví jste krásní divočáci, no jo, už nejsou. Jeden a druhý, tak. Musíme si prostě někde zabydlit takhle. Pro natáčet do 8 tak nejlepší, protože nám to vyšlo. Protože já zase nechci natáčet úplně do extrému, aby to trvalo těch 10 minut, což já to úplně nesnáším, protože potom tlačí čas. Já to nemám moc rád, jako omlouvám se, že jsem slíbil, že budou rychlejší díly, ale bohužel mi to nevyšlo. Hele, krávy. Tam jsou králíci nebo ne?
Jsou kytky, jasně. Jo, oni vypadají, že se hýb. Já jsem úplně halucinace, jo. Sníme eplíky. Apple. Šup. Ty jo. Takhle ovce. Tak abych se pro začátek zabydlel to tady. Vidíte, tady máme ovce, jídlo by tady bylo potom. Tak, jo. Vlastně s ovcem taky parajdu, já na to zvarzí vůbec nejsem zvyklý. I koně, jo. Koně jsou tady, jo. Tak. Tady je takový pěkný, jo. Jsme tady mohli bydlet. Tak jo, tak si koupím tady. Tak jsme si dáme tady to. Takže počešíme si tady nějaký, uděláme si pec. Zapálíme si to, jak máme tyho, co jí vůbec. Počkejte, kolik máme? 8, super. Tak, to je úplně super, můžeme si udělat jídlo. Už bude pomalu konec tady toho dílu. Samozřejmě budou vycházet ty díly častější, protože já to bohužel nestíhám. Tak jak by to mělo stíhat? Jak já vůbec jako že nevím, no. Vůbec jsem rád, kdybyste mi fakt dali odběr, protože jako já nechci, jako abyste mi zase říkali, ježiš, to je debil, tak radši na mě fakt nekoukejte. A to dělám pro srandu, protože já stejně hraju, že jo, takže aby se to, něco aspoň toho dělám, aspoň nejsem to, že jsem tady s vámi jako toho, jakoby. Tak, necháme si tady to špatně, teď se nám to taky dělá. Jo, mimochodem děláme si i postel. Super, jo. To hezky vyšlo. Když si uděláme takhle postel, jo, jinak to vlastně zakládat, budu asi potom těžit, uvidíme ještě podle času. Tak jsem si parknám postel. Jo. Tady jsou krávy, tady nechám. Jo, jsou tady králíci, to by bylo dobrý, že by tady byly. Mám hrozně rád králíky, když jsou takové. Minecraftu, jako já miluji ty králíky, jsou tady hezky. Uvidíme. No. To vypadá jak ty králíci typické, to. No, jakože. To zabijeme hned. Ty jo. Teď jsem si úplně ztratil, ano. To tady jo. Tak. Teď jsme tady to, necháme tam vařit tady to. Najme se. A jo, to dává to dost. No, v každém případě, já bych se pro tento díl s vámi rozloučil. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like. A já se budu s vámi těšit u dalšího videa. Zatím čau.